Jak moc se jezdci těší na Prahu? Tak co já vím, tak už v týmech je strašná tahnice o to, kdo tam pojede. Můžou tam jít jenom 4 jezdci z 5, takže vím, že strašně moc týmu to už řeší a všichni nejlepší jezdci tam rozhodně chtějí jet a i ošetřovatelé a celý rodiny už si kupovali jakoby lístky na tady tu akci z Německa, ze Švýcarska, z Francie, protože to je fakt pro náš sport tak neuvěřitelný, že fakt jako tam se sejdou úplně všichni. Jak moc se těší ti ostatní jezdci? Co pro ně znamená Praha? Co pro ně znamená to velký finále Poltuvarení? Ostatní týmy samozřejmě. Tak určitě musím říct, že všichni jsou trošku v očekávání, protože nic takového ještě nikdo nezažil, protože opravdu nikdy nic takového ještě se nekonalo na celém světě, jestli teď nebo 30 let zpátky, jako nikdy o tom vůbec nikdo nemluvil, takže všichni jsou určitě ve velkém očekávání a samozřejmě se všichni moc těší, tak jako i my, protože tímhle vyřazovacím způsobem to bude opravdu zajímavé.